Dámy a pánové, my tady bychom rádi
uvedli veselský Big Band. Jak jste si všimnuli, historie jazzu a swingu ve Veselí je už se spjatá se jménem Jaroslav. Třeba Jaroslav Výborně, nebo Jaroslav Vinklárek. Avšak provázání na původní hudební styl je mnohem starší. Původ jazzu je ve 20. letech 20. století v amerických státech. Jak víte, tak úplný prapůvod je asi ve městě St. Louis Blues, kde černí muzikanti cítili potřebu změnit holý tečkovaný rytmus na houpavý lidově šafl. Asi z toho důvodu, že se do práce vždy šourali, tedy tahali. U nás tento rytmus zpíváme jako tahata, tedy velmi jednoduše první osmina je dvakrát delší než ta druhá a od toho právě vzniká to houpání. Popularita swingu rostla, až si toho všiml podnikavý jedinec, například Benny Goodman, výborný poštovní doručovatel a klarinetista. Při dlouhých procházkách si po nějakém úraze, kdy mírně kulhal, dospěl k názoru, že i toho lze využít v jeho hudební praxi. Po době krize, kdy skončila prohibice a všichni se mohli skutečně uvolnit, už nic nebránilo rozšiřování a orchestry si mohly dovolit používat více hlasů a ustálily se sestavy na 4 až 5 saxofonů, 4 trumpety a 4 až 5 trumpet, přesně. A 4 trombony. No. Také zde bylo velmi běžné setkávání černošských a běložských muzikantů, stejně jako v našem orchestru. Ano. Další více či méně známí jedinci tento styl úspěšně napodobovali. Například mohu zmínit Count Basie, Glenn Miller, Henry McKinney, Andre Clark, Jerry Ross či Quincy Jones. Právě jejich úpravy si dnes připomeneme. Přejeme pěknou zábavu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Urban zákonnické školy tady z Vesin na Moravu pod vedením Jardy Konečného si pro vás připravil taky jednu krásnou píseň z dílny pánu Voskovce, Bericha a Ježka. Thank you.
Když tomu se tak neříká už. Juraj, už není platňa, že? Už C platňa? CD, jo, pardon. A je to orchestr, který se specializuje na hudbu 20., 30., 40. let a taky slovenskou taneční hudbu.
a mám přislíbeno, že zahrají dvě mé oblíbené písně, Saigon, ty přístav krásných žen, a potom píseň Joj, Zuzka, Zuzička. To velmi lúbím tyto písně, takže já vás pozývám na parket, aby som byl taky korektný, keďže jsme na Moravskom Slovácku, tak trošku hovorím aj po slovensky. Takže pěkný večer Bratislava Hoxhornaders. Ďakujeme veľmi pekne za slovo. Ďakujeme. Ste veľmi zlatí, že ste prišli a že ďakujeme za také krásne uvedenie. Nás to nesmierne teší a je to pre nás podsta. Orchester Bratislava Hoxhornaders samozrejme sa venuje hlavne americkému jazzu rokov 20. a 30. ale keďže je tu tanečný parket a my sme vlastne poctení tým, že budeme otvárať ten ples, tak samozrejme by sme ho mali otvoriť valčíkom. Takže zahráme na začiatok valčík ľudový, ktorý napísal kto iný ako Gejza Dusík. A ten valčík vám zahráme a zaspievajú vám ho Serenader Sisters s Milošom Stančíkom, má názov Široká cestička. Prajeme pekný večer. Široká cestička, na začiatok valčík podaní Serenader Sisters a Miloša Stančíka. Zostaňte na parkete, my vám zahráme troška rýchlejšiu záležitosť, ktorá samozrejme pochádza z pôvodného repertoáru legendárneho Františka Krištofa Veselého. Je to trocha rýchlejší foxtrot, ale môžete tancovať kľudne aj polku. Vidím, tam strašne sa prelakla jedna dáma, vôbec sa tam nebojte, aj čardáž môžete tancovať, čo len chcete. Lebo je to hudba, ktorá vznikla na Slovensku aj také švihnutá všetkým možným. Ten foxtrot má názov Milujem Hanku.
severné a velmi malou nožičku. Očami blízkně a trochu zvýskně, keď sa len dotknem ručičky. Zadupne trošku a zvrtne nôžku a zmizú kraje sukničky. Milujem Hanku, mám v Hrade Janku, mám v Hrade Janku maličku. A vlasy čierne a srdce verne,